Ahoj, ahoj, já vás zdravím u dalšího pokračování mého hraní Galacticraftů a dalších modů. No, já jsem minule říkal, že se vrhneme na ten NASA Workbench. Já jsem se na to připravil. Udělal jsem si Invar Blendy už. Dělá se to úplně jednoduše. Vy si z tohohle si uděláte, nebo jednoduše, no, ono se to řekne. Vy si uděláte v tomhle pulverizéru, který už mi vzal a vyhodí tady asi. Ne, uděláte si tenhle ten ferrous metal a vezmete si iron dust, myslím, že to je z iron dustu. Já nemám iron dust. Myslím, že 2. Děláme to v craftu teda. Já jsem do něj dal aspoň ten jeden overlock. Dneska bychom si mohli udělat ty overlocky na energii. Aby jsme tady nemuseli dávat ty baterky, mě to tady štve hrozně. Tak, máme tohle. A myslím, že jsi to dělal takhle. Už jsem to dělal před delší dobou. Jo, vidíte. A máme Invar Blendy 3. A ty teda předpokládám, že by se měly dát normálně upíct. Ale nevím v čem. No máme ve smelteru, jasný. Takže my jich ani moc nepotřebujeme. Na ten NASA Workbench potřebujeme jich kolik? Ježe, já neumím psát. Tak. NASA Workbench. No a my jich potřebujeme 4 jenom. Jo. Tak asi uděláme jenom 4. Nebudeme to nějak hrotit. Jo, tady já jsem si to. Tohle jde sem. Tak. Máme Invar, tada. Tak. To bylo kecu, no. Nevadí. Tak, já teda... A co na to potřebuje ještě? Lead ore a ten to uděláme, takže potřebujeme lead ore 3. Workbench uděláme. Máme dřevo. Tak. A budeme potřebovat ještě tohle. To se dělá tak jednoduše? Tak já jsem na to ani nepotřeboval. Určitě na to potřeba nějaký pulverizet, takže já udělám třeba silver. Tak na to jsem zase přišel až teďka. Ne, já jsem hloupý. No, tak já ho zase upeču, no. Ten. Děláme ten silver. Pulverizet silver, tady to dám upíct. Tak. A já nevím, s čím to tam bylo. Já jsem teda hloupý, já jsem myslel, že na to potřebuju to. Jo, silver s gold dustem. Jo, takže to je úplně bomba. Já jsem kvůli tomu hledal tu ender perlu, ale není to teda potřeba očividně. Jo, a máme electrum blend, který opět pečeme. A máme elektrum. Tak to je opět pohodička, to je pohodička. Uděláme krafťáka. To je taky pohodička. No a my už to tam můžeme taky hodit. A máme NASA Workbench. Zkoukněme, jak to vypadá v ruce. Jo. No, to je hustý, to se mi líbí. Hehe. Dobroš, jdem to tam někam hodit. Ono to uvidíte, ono to je poměrně velký. Tak to je široký. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže mi to stejně nevyjde doprostřed. Takže to hodíme, sem to půjde. Jo. Vidíte, vypadá to bombově. Jsem rád. A vidíte, že je to o blok vyšší než všechno ostatní, jo. Je to až pocať, jo. Vidíte, že mi to tam vždycky vyskočí, když už to není. Možná, není. Je to, jo, na tady tu kostičku. Takže mi tady budeme muset udělat nějaký prostě kopuly nebo něco, jo, to já vymyslím. To není problém. A když koukneme dovnitř, tak vidíte, že ta raketa je tady vidět, jo. Takže my teďka si musíme kouknout, ono by to tady někde mělo být vidět, když se kouknu na rocket, Tier 1, jo, tak my to tady vidíme, jo, a my si uděláme, tady je Tier 1 rocket, prefuel, to nevím, jaký je rozdíl mezi tím, každopádně my si určitě uděláme s tou bedínkou a my na to potřebujeme heavy duty plates.
Na to potřebujeme taky heavy duty plates a invar. Aha, budeme potřebovat, nebo steel. No, tak uděláme ten invar, toho máme hodně. Potřebujeme tohle, button, hezký, nose. Takže potřebujeme hodně těch heavy duty plating. Takže potřebujeme 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ne 11, 11 a 13, 17, 21, 25 jich asi budeme potřebovat. Jo, no, takže 29. Že jich uděláme nějak 30, mrkneme se, jak se to dělá. Myslím, že tam bude potřeba hromada bronzů. Takže dneska budeme opravdu jenom craftit. Heavy duty... Co? Jo. Heavy duty. Tak. Jo, dělá se to tin. Jo, takhle jenom. Jo, a zase invar, jo. Takže ten invar my budeme potřebovat, takže ještě jsem ho udělal. Copper ingot a tin, to jsem zvědavý, jestli bude mít dost tinu. Jo? Na to bude hrozně potřeba tin, kterýho já mám málo. Takže se vezmeme stack, invar dáme všechen upíct. Ať to můžeme rovnou udělat. A koukneme se, jak to vypadá. Ani nevím, k čemu se ten invar ještě dá dál použít. On se používá na hodně věcí. Buggy storage box. Jo, ono mu došla energie. Jo, a z toho se dělá i taky tohlento. Hustý. Jo, dobrý. Tak, já to hodím bater. Jo, ono už to je hotový, dobrý. Tak. A koukneme se na to. A ono se to dělá po dvou, což je hrozně fajn vědět. Takže jich máme 18, takže já ještě vemu, nemáme ten invar. A ten se dělal, že se vzalo... počkat, já jsem teďka zase zmaten, i když jsem vám to před chvíli říkal. Cože? Naopak. Takže to tam není. Už. Jo, Ferrous, jasný, Ferrous. A já mám Ferrous, tady bude Ferrous. Toho moc nemám teda. Pojď to dát sem. Nejde. Ale pojď to dát sem. Ferrous. Já ho víc fakt nemám, jo. To je docela problémek, koukám. Tak, máme to takhle. Děláme si to v crasheru, z toho rozbijem. Počkejte. Jo, ono se dělá v tomhle vlastně. V tomhle. Tak, dostaneme Ferrous a potřebujeme Iron Dustky. Který zase nemám. Já mám prostě půl stacku toho a rozbiju to tady. Tak, takhle. Mám tady do tý. Jo, já jsem tady asi jeden měl. Tak, to ani nejde zrychlit tenhle ten stroj, já doufám, že mě slyšíte. Snad jo. Já si to tady když tak trošku upravím. Snad. Tak. Takže uděláme jich jako 11 jenom, jo? To je poměrně málo. To když tak nějak budu muset vyřešit. Tak mám ještě 2, 11, to dá 13, no moc to není. Jinak se to nedá dělat, jo, ten duty. Steel, Iron, Bronze plate. Takže když tak bychom zvolili ten postup, že bychom to udělali přes ty platey. Jo, což by bylo samozřejmě dražší, ale se na nic dělá. Dělej. Sebral jsem to? Jo. Jo, to dělá 3. Bomba. Jsem zapomněl. Tak to je super. To by nám mohlo i vyjít. Jo. Doplň energii. Nám než se to tady rozbije, tak bychom udělali... A to zase nevidím. Tady. Potřebujeme gold dust a tyhle ty hajzlíky. Gold dust, tyhle hajzlíky a sklo.
Dostaneš baterku, nebojíš se. Tak, to uděláme. A uděláme to přesně do té pece. Tady to je potřeba nejvíc. A uděláme teda... Děláme jich takhle plný kotel. Takže zkusíme jich dát také jenom 4 zatím. Do Basic Factory. Protože ten Ferus ne, ale Invar pak budeme pít. Kolik se do toho vejde? Ale hromada. Jo, to se mi líbí, no. To je bomba. Na 400, tak to je bomba, Já to hodím i sem. Tak, co ty? 11. By mohlo stačit, ne už. No ještě ne. Tak a vyzkoušíme to, jak to rovnou jede. Hop. Jo, počkat, baterku tam nechci mít. Jo, a ono to teď nic nežere skoro. Tak to je bomba. Ono to teď i málo žere. Tak to je super úplně. To už mi stačí. Já si to ještě tak udělám v offscreenu. Já nevím, jak hlasitě to slyšíte. Podle mě celkem dost. Ticho bude. Tak. Takže ještě uděláme tyhle 3. Jo, ono to bude i míň žrát asi, no. Tak, máme Invar. Tohle máme taky a ještě... Z čeho se to dělá? Z železa? Ne, duty. Duty z... Jo, z tynu vlastně. Tak ten máme taky. Ale toho tynu bude mít podle mě málo. Uvidíme. Jak to bylo? Takhle. A já jich udělám... Takhle. Ať máme aspoň nějaký ten tyn. Tak. Takže to máme... Já tam půjdu asi... Bude to tam zůstávat? Bude to tam taky zůstávat? Nebude. Tak to je pěkně blbý. Dobře, no. Takže... Dobře. Takže to tam nezůstává. Si jdu jenom lehnout, aby měla query sluníčko, aby mohla vyrábět. Šup. Možná teda ještě narychlo teďka jenom. Bychom udělali... Jo, ze silveru tyhle ty baterky, když mám ten glowstone. Někde. Jo, tady bude. Já udělám... No, Udělám silver. Pojď ke mně. Protože ty jsou bombový. Tak, a nabijeme ji tady rovnou. Dobrý. Tady nejfofr a hodím ji do té query. Jo, aby tam byla ta energie i v noci. A to pak budeme pokračovat hnedka. Aspoň vám ukážu, ono to moc nepostoupilo, já jsem moc v off-screenu nehrál, jenom jsem si nastudoval ten Invar trošičku. Stejně, no jako zvlád bych to, ale teď jsme to udělali ještě trošičku jednodušej. Že jsme na něj nepotřebovali ten. No vidíte, že už to trošku kope níž, ale ono, to je velká plocha, takže ono... Jo, tady to hezky jezdí, tady to všechno pálí. Já se jenom chci kouknout, jestli jsem tady dal tin hlavně. Jo, je tady tin, protože až to narazí na tin, ten fakt nemáme, jo. Já možná budu muset střihat. Protože prostě není tin. Já jsem ho, to samý kopr, jo. Mně se zdá, že tady vůbec v těch lokacích nějak není. Protože já, jak jsem kopal hlavně ten branch mine, tak prostě... Nevím, neměl jsem. Jako tin jsem jak tak měl ještě proti tomu kopru, ale ten jsem teďka jakoby primárně to... Tak jak to ubejvá? Tyho to neubejvá vůbec. To úplně stíhá, ne? Tak to je luxus, takže ty energy krystaly vám snižují i spotřebu. Jo. Nebo možná, že tam může jít jakoby větší napětí, že to rychlejší. Jo, on to ještě stíhá ten solární panel doplňovat, takže tam je to úplně jednoznačný, že to snižuje spotřebu, takže to jsme bývali mohli udělat dřív, ale zatím jsme to přežili. Tak, koukneme na tu roket.
Já neumím psát, to je úplně v pořádku. Na tu špičku to je jasný, tam potřebujeme torčku. Takže já mu redstonek. Proč jsem tam nenechal tu baterku? Já jsem hloupej. Já tam ještě asi zaběhnu, protože já fakt nepřemýšlím, já vždycky vám tam něco ukážu. Tak nejdřív si uděláme raketu. Teda špičku aspoň. Tak, máme špičku. Tak, co ještě potřebujeme? To máme. Rocket tyhle. Takže na to potřebujeme zase invary. A nebo steel platey. Máme invar? Máme invar, takže potřebujeme 4. Nepletuli se. 4. Je to tak. Jo. 4. Když se stakujou, tak to je krásný. Tak a potřebujeme engine. Na to potřebujeme tin kanister. A jo, tak my to zvládneme. Tin a lead ore. Lead ore nevidím. Vemem. Tak, lead ore a rintintin. Kde je tin? Tady. Jo, to naopak, sorry. Byla tam jedna, že jo, mříčka. Tak, pak potřebujeme, jo, tin kanister. Tak mě ten tin vyjde, ale jako hustě, celkem těsně, teda jsem chtěl říct. Tak, pak potřebujeme tlačítko a flint and steel. Teď si připadám jak kuchař nějaký. Ale se nedělá strýčkovi, Fidovi. Tak, tlačítko. Prostě dělá si z tohohle, co? A nebo se pletu? Nepletu. Tak. Ha! A máme Rocket Engine. Kolik nám jich zbylo? 7. A to je málo, takže uděláme ťuk, uděláme ťuk. Máme těch 8, já nevím, proč jeden zbývá, no to mají prostě blbě udělaný. No to je logický, no a ta špička je tam navíc, jakoby. Tak. Ještě si, jo, čestku máme. Já zkusím, jestli to nejde udělat s více čestkama, ale asi ne, to by to tam bylo. Tak. Čestka, to je základ. Nosánek. Heavy duty plate jako tělo. 4 tyhle ty jakoby kolem motorů. Fins, nevím, co to je v překladu. Ťuk, motor. A máme storage space 27. A právě přemýšlím, že to tady tak píše. Helete, já to zkusím, jo. Pojď sem. Já si prostě ještě zkusím udělat jednu krabici, jestli ta raketa fakt neumí být větší, jo. I když se mi to jako fakt nezdá, jo, ale... Tak jednou použiju tohle dřevo. Jsem nejít dělat. Zkusíme to takhle, jo, jestli ona nebude větší. Hele, já jsem... Jo, mě jedno zbylo. Dobrý. Máme jedno elektrum. Jsem se lek, že mi to tady jsem něco zapomněl. Motor, tělo. A uděláme 1, 2. Ne, furt je to 27. OK. Takže uděláme si jednu raketku. A teď se koukejte. Budu frajer. Trefím se tam. Hop. Tak, a já mám raketu. Frajer má raketu. Fundel má raketu. Tak, jsem za velkýho pána. Ta raketa vypadá naprosto úžasně. To musíte... A projdu s tím dveřma? Jo. Musíte uznat, že to vypadá úplně krásně. Tak je ta raketa. A tímhletím my poletíme na měsíc. Tak, vypadá to fakt krásně. Já ji tam rovnou asi na to hodím. Tak. Jo, to je dobrý, to se mi líbí, tohle, no, to je dobrý. To je fajn. Tak, už bychom mohli startovat, jelikož nemáme palivo. Dám F, vidíte, že nemáme žádný palivo a je tady inventář, jo? Já tam rovnou můžu hodit také tu čestu.
Ten se nám tam určitě bude hodit. Co bych tam ještě mohl hodit? Asi zatím nic, to zatím nebudeme řešit. Takže já z toho vylezu. A co teď? Teďka já se mrknu, jak dlouho natáčíme. Natáčíme 20 minut, což je bomba. Určitě tohle to budeme potřebovat. Fuel vemem a jeden dám dovnitř prostě, jo. Ten tam musí být. F. Hlavně ne mezerník. F. Pravý? Tak. Jdeme domů. Jo, teď se tady ukazuje, proč tady mám tu páčku, abych tady furt nemusel klikat na ty čudliky. Tak, a teďka si uděláme takovou příjemnou věc, a to je fuel loader. A jestli už ho nemáme. Vlastně něco, jo, to je battery box, steel casing, to se nám možná bude hodit. Ale koukneme se na ten fuel loader, jo, a potřebujeme na to tohle. Se nám bude určitě hodit. Tak. Třeba na to lead ore, tohle máme už taky, ale my to nebudeme asi dělat z tohohle, my to uděláme... Jak se tohle dělá? Pulverized obsidian a lead ingot. No, taky by to šlo. Tady spotřebujeme hromadu toho. Já to možná udělám přes ten princip, protože si uděláme pulverized obsidian. Uděláme to 2, ty. A já potřebuji jich 6, protože to budu dělat 2krát. Takže potřebuji 3 obsidiany. 2, 3, což jako obsidian tady vůbec není problém 100. A ono by mi to takhle... Jo, počkej, ono to udělá 1, ne? To udělá 1, ne? Jo, takže potřebujeme 6 těch obsidianů. Ale to je jedno. To je bomba, to se mi líbí. Tak, jak to vypadá se sluníčkem? Snad dobře. Tak máme 3 pulverized obsidiánky, 4. Tak, už jenom 2. Tohle budeme potřebovat. Jo, to budeme potřebovat, takže to si vemem. A já udělám ještě 1. Zlato, tohle můžu uklidit, tohle taky. Já to tady zatím všechno uklidím. A budu si zase brát jenom věci, které budu potřebovat. Není to naopak? Asi jo, co? Ne, dobře to mám. Tak, takhle. A teďka co? Teďka si uděláme tohle. Lead ingot. A počkat, je to v tomhle? Jo, to není v tomhle, to se nedělá v tomhle. Indukční smelter, ale ten jsem si stejně teda chtěl udělat, jako jo. Koukneme se, jestli si ho nestihneme udělat. Jo. Já si myslím, že jestli mám invar ještě... Já ho nepoznám. Hele, invar. Máme... Kolik tam toho je potřeba? Po 2 jenom. Taky 2 jenom. Je 2, říkám. Mačkám 3. Tohle máme. Kýbl s vodou máme. Takže to tam rovnou ťuknem. Co to nejde? To mám všechno. Já jsem Tak, máme tuhle. Tak, a já ji hodím takhle na to. Máme indukční smelter. A já rychle, mám to u sebe, já rychle zaběhnu do kvery, aby kopala. Běž, chlapče. Tak a v indukčním smelteru to uděláme, aspoň máme další patro. Hele. To je hajzl. Pojď. Ale na 2 rány taky padá. Kde seš? No, kde seš? Ahoj. Padlo něco? Hele, mám jednu. Mám jednu enderperlu. Proč neběží? Proč? Už. No, už to dotěžilo, vidíte, jo? Už to nemá matroš. Tak, já tady hodím tuhle vybít. Ať se to trošku naplní. Pak tam hodím tu velikou. Tak, a to už je jiná frajeřinka. No, tak. Jdem se vyspat. Rychle, to jsem mohl teda už předtím, že jo? No, takže máme raketu, to je super. Teď uděláme fuel loader. Natankujeme to.
No, jako já vám, myslím si, můžu říct, že příští díl odletíme na měsíc už, bych řekl. Určitě. Jo, vyspat se jdem. Jo, já si myslím, že by to mohlo jít. Sice nemáme ten tin, ale my ho tam asi nebudeme potřebovat. Musíme si vzít nějaký bloky, každopádně. Tak, jak to vypadá tady? Tady už nic nemám. OK. Tak, já jsem něco chtěl, jo, dodělat ten, co jsem to dělal? Fuel loader. Fuel loader. Takže vždycky jeden, tady jenom z toho černýho, jo. Fuel loader. Ne, to je z bílýho. Nebo z toho světlýho. Tak. Cože? No, to je jedno. Tak, jo, tam má ty barevné vstupy, jo, to je hustý, to je dobrý. Tak, já se ještě mrknu naposledy, sorry. Takže dám vlevo to, vpravo to, takže já tam dám tohle. Tak, super. Konce to i funguje. To je zase nějaký speciální plnoautomatický věc. Tak, 4 a 5. Tak. Já ještě budu potřebovat jedno zlato, budu potřebovat 2 redstony, to jenom pro začátek, abych měl zase ty 2. A potřebuju 2 tyhle, takže 2 zlata, sklo, iron. Iron málo, sklo, zlato, sklo už taky moc nemám, ale to mi vyjde. Jeden, druhý. Tak. Lead ore, tohle, kolik mám lead oreu? Málo, vemem lead ore. A myslím si, že je hotovo. Jeden, druhý. Tak a teďka uděláme takovou hezkou věc a to bude plnění paliva rakety. Nebo raketu plnění, no prostě budeme plnit raketu palivem. Tak, také se to připojí. A musíme tam dát baterku, kterou já jsem si tam právě nabil. A tady dáme palivíčko. Jedno musí bohatě stačit. Tak a baterku. Já si udělám víc pak těch velikých, aby jsme měli ty červený na ten měsíc. Tak, napájíme to, ready, load fuel a teďka jdeme do rakety, dáme F a vidíte, že už to jede hezky. My zdaleka všechno palivo nespotřebujeme, spotřebujeme, já teď nevím, jestli 1/3 nebo něco takového. Já jsem se napil. Tak, hlavně nezmačknu Enter, když už by to vyletělo, jo. Teda Enter mezerník. Tak vidíte, jo, ono se to plní hezky. Jo, tu Ender perlu si uklidím. Tak, to je fajn, to jsem hrozně rád. A co jsem to chtěl? Tady máme heavy duty planting jeden navíc. Teď, aspoň se nám tady trošičku se mi zdá vyprázdnilo. Jo, na to, že jsem tady naházel nový bordel, tak je to fajn. Přemýšlím, co budeme ještě potřebovat. Na sebe už máme všechno, to už jsem dělal dřív. Tohle ten empty. Ještě jsem přemýšlel o jedné věci a to asi udělám, jo, to asi udělám. Už to moc není. Jo, už to taky bude plný za chvíli. To bude dobrý. Že bych si udělal ještě jeden náhradní kyslíkový bomby, který bych si já nechal na tom měsíci, jo, a zase tam udělám bednu. Oxygen tyhle. To je lead ore, je tin a červený ty nemám. Nůžky, kde mám nůžky? Tady budou nůžky. Uděláme, jo, do příštího dílu já mám za úkol nazbírat 6 vlny a tin nějaký, i když kolik ho mám, nemám žádnej teď. Toho tinu je potřeba bohužel hodně, no. Nebo bohužel, tak prostě je to materiál. Jo, to tam jdu sem. 2, 3, tak máme aspoň na jeden. Rosťte, ovečky, rosťte.
Tak, kdybych měl červený kytičky, tak by to bylo výrazně snazší, ale já je prostě nemám. Tamhle jsou nahoře červený kytičky, já když tak pro ně zajdu, tuhle tu vchodu nechci, to je moje běta kytička. Tak. Co chci? Tohle jsem chtěl dobít. Jo, na tom vůbec nic nechybělo. Tak, máme tohle, takže já ji asi udělám. Já to asi udělám, jestli mi teda na to vyjde ten tin. Kolik ho mám? Jo, to mi vyjde, a to zase není tak hrozný. Jeden, druhý, třetí. Dole jsou 3 lead ory, pokud se nepletu. 1, 2, 3. Takhle jeden, druhý, třetí. Tak, máme heavy. Jo, tyhle se dělají jak z oranžový vlny. No, to je jedno, no už to jako se dělá akorát z kopru. Jo, já si myslím, že tenhle ten vydrží jednou tolik než tenhle ten a tenhle ten vydrží jednou tolik než ten. Takže určitě to chce dělat i tyhle. Já chci kabel jeden. Hodíme to taky sem. Tak, už jede. To už se plní, super. Tyhle ty přístroje budeme určitě potřebovat i na tom měsíci. Ale to je hodně daleko, jo, to říkám rovnou. Protože já sám potřebuji ještě vymyslet, jak my to tam s tím kyslíkem vůbec budeme jako dělat, jo. Protože tam je to problém, no. Určitě budeme dělat nějakou tam základnu, asi bych to viděl z koblu, jo. Toho máme hodně a budeme ho mít hodně, kdybychom chtěli. Tak se tam uděláme odbočku na kobl a máme koblu hnedka hromady. Takže asi bych to stavil z koblu anebo z těch stone bricků, což si myslím, že není vůbec špatný materiál. A mně se líbí, takže to si myslím, že by šlo. Toho bych určitě nelitoval, ale nebudem ty prostory dělat vůbec veliký, jo. Budeme potřebovat na tom měsíci někde schrastit budeme potřebovat někde schrastit ty meteority místní tam, aby jsme si udělali ty neprůstupné dveře, vzduchotěsný, nebo prostě jak bych to nazval. Aspoň nějaký. A tam bude hrozně práce, jo. A vím, že už začíná, už vyrostla, dobře. Vím, že začínají už se, jo, máme druhou. Vím, že už se začíná pracovat na Marsu, že už jakoby je to v nějakém vývoji, jo, ty rostou, to je dobře. Že už je to v nějakém vývoji, jakože už to mají a potřebuji to jenom jakoby vyzkoušet a vychytat samozřejmě hromadu chyb, které tam určitě budou. Takže se máme na co těšit, já se teda těším hrozně. Máme toho tinu dost? To nevíde, co? Ale ono to vyjde. Přesně. Jeden mi zbyde. Jo. Tak, potřebujeme 3 leadory. 1, 2, 3. Uděláme ještě ten jeden veliký. No ten veliký vydrží poměrně hodně, spíš jde o to, aby jsme to měli na střídačku. Teďka máme čas, takže mám spíš, jakoby, bych to řekl. Chci, aby jsme to měli dopředu udělaný, jo. A ty já si hodím, tak já také vemu ty 2, jeden si teda dodělám. Ty hodím už taky do rakety. F, takže hopla. Ten bow, arrow, no. To jsou všechno takový, jo, určitě ten full loader tam hodím. Ten na něj nesmím zapomenout, protože když na něj zapomenu, tak neodlítám nazpátek. A to by byl zásadní nedostatek. Myslím si, že v příštím díle si uděláme jednu takovou věc. A to bude... Nahrávám 34 minut. Já to udělám ještě teď. Já vezmu ten diamant jeden. Rozbiju ho. Protože dole, tady mám těch hodně diamantů. Kde to je? Tady, já jsem to ještě nevytěžil. A vezmu si obsidian. A ten
Tady si to můžeme? Jo. Tak, a jedem. A my si tady v tom... tady... Nemám tam. Jo. Uděláme... Vyčistíme si tyhle ty obsidianky. Jo. Jo, tady to mám 6x zrychlený. Tak. Bych to udělal 8x3 24. A my si z toho uděláme rozhodně nějaký brnění. A já do příštího dílu asi to nějak sestříhám, že vždycky udělám jakoby... Co jsem tam chantnul, jo, nebo to uděláme v příštím díle nějak, jo, to je jedno. Prostě chci udělat brnčo, jo, aby jsme měli, co je? To se totiž dělá v tomhle, ne v tomhle. Osmium, na to potřebuji. Je to tak, ne? Nepletu se, doufám. Zkusíme jedno. A myslím, že mám pravdu. Jo, 24 by nám na nějaký brnčo mělo zbejt. Já bych si když tak dělal třeba boty, nebo i helmy. Helmu bych si udělal když tak to, normálně... Třeba 8ovou, jo, nebo... To bychom zase přežili. Tak. Když jsme skončili... Tak. No, takže z toho si uděláme brnčo, myslím si... To je hezky, jak na tom běží ten signál. To je hrozně fajn. Jo, myslím si, že se... toho nemusíme bát. No to potřebujeme hodně, no, bohužel na tyhle ty dva, ale... Ono to nějak by to mohlo i vyjít, já si myslím, že... Když tak bych ještě jeden diamant na to jako úplně v pohodě zhrotil, protože jo, ještě obsidian máme dust. Takže 4... No, já si myslím, že jo, že to bude asi teda všechno. Ještě se zaběhne mrknout ke query, já si nabiju tu baterku. Já ji mám teda asi nabitou. Ukáž, kde jsi baterko? Co je tohle? Jo, to je tank. Kde mám baterku? A nemám baterku? Kam jsem dal? Jo, já už vím, kde je baterka. Naplňuje raketu. To bude plná, ne? Jo, vidíte, je to plný. Tak, baterku berem, nabijem ji, já tam ještě hodím prázdnej. Tak. No, máme ten obsidian. Počkej, já možná ještě nějaký mám vlastně. Někde. Nebo ne, už jsem to spotřeboval, my jsme z toho udělali krumpáč? Je to možný. Ne, 4 kousky. Tak to je bomba, máme ještě další 4 kousky, tak si myslím, že z tohoto brnčo uděláme. A já se chci kouknout ještě na... Jo, tady to nabiju a jdem ještě na ten. Už sice zas nahrávám dlouho, ale... Vy stejně na to nemusíte koukat v kuse. Au. Tak, zaběhneme tam, se mrknout, dobijeme to. Pořádně. Tak. Pojď. Jede to? Jede to. Jak to vypadá? Dobře to vypadá. Píseček se bude hodit. Tak to už bude prázdný. Takže já tam hodím tohle a takhle, ať se to z toho nabije. Tahle velká baterka. Ona je plná. Jo, ale já to chci ještě takhle. Aby se to z tohohle nabilo, no, jsem zapomněl, že ono to v sobě má poměrně hodně energie, taky vlastně jako tahle baterka. Takže to je fajn a já tam teďka hodím tohle a ona se teďka bude vybíjet celá. No a my už tady máme zase nějaký materiál, což je hrozně fajn. Tady se nám spalují tyhle kraviny. Já jenom taky kouknu, jo, nic to není. Já jsem do toho přidal nějaký věci, přidal jsem sem obsidian a diamanty jsem tam zapomněl dát a emeraldy. Takže to já jsem tam doplnil, samozřejmě jsme byli dost vysoko, takže jsme určitě už žádnej nepřišli. Ale myslím si, že takhle to je fajné. Nevím, jak je hluboko holka. Já si tady také ukopu výlez. Ještě jeden vlastně. Tak.
Jo, celkem mělko ještě, jo. Už teďka máme nějaký matroš, to je fajn. A tam ty materiály teprve přibydou, jo. No, to není špatný, jo. Na to, že je v nějaký 10 pod náma, ani ne možná, jo. Kolik to je pod vodou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jo. 9 bloků teprve to vykopalo a to je bombový. Kde mám ten? Jo, tady je. To si bude muset nabít taky. Když to lítá také dozadu, tak se budeš pálit i tady vzadu. Tak. Já to tam ještě doplním, ty se nabij. Ty se ještě vybij. Tak, ono to je sice malinko. Ale jdeme domů. Každopádně teda já vám děkuju za zhlédnutí, děkuju za lajky, za podporu. Píšete mi na Facebooku, což jsem docela rád. Píšete mi jakoby na moje jméno většinou, nebo i kluci, že jo, s kterýma se běžně stýkám, tak mi říkáte, což jsem celkem rád. Nějaký připomínky a tak. No a jinak za každou propagaci mýho kanálu a videí jsem hrozně rád, takže za to děkuju. No a já se na vás těším u příštího dílu, kde se vydáme pomocí támhle z té raketky na Měsíc. Takže v příštím díle se určitě vydáme na Měsíc. A jsem na to sám zvědavej, jak to tam, jakoby, já už jsem tam samozřejmě byl, ale jenom v kreativu, takže jsem na to sám zvědavej a těším se na to. Takže se mějte fanfárově a